Jdu opět chválit firmu Schrader za tu záplavu různých typů outdoorových nožů, typů velikostí, tvarů, materiálů. A tentokrát budu chválit maximálně, protože ze všech současných outdoorů pevných mě tenhle ten pad nejvíc do oka. Hodně pomohlo to kožený pouzdro, ale sám o sobě ten nůž mě přijde jako jeden z nejpraktičtějších z té celé nabídky. Kvůli plochýmu výbrusu, celkem robustní čepeli, jednoduchý rukojeti, to je možná tak, její kulatost je trošku moc, mohla by placatější pro mě. Na druhou stranu, na práci, z tohohle žádný puchejře hned tak nehrozej. A je o co se opřít při jakýkoliv činnosti. No a jak už jsem říkal, se mnou to mají výrobci nožů jednoduchý, jakmile použiju kůži na pouzdře, tak už i jinak koukám na nůž. Občas jsem se na to kvůli tomu, kvůli těm pouzdrům, koukání pouze na pouzdro, zákazníkům divil, ale ve finále jsem úplně stejný founě. Takže to kůži překvapili už dlouho. Jsem žádný nůž Schrader v kůži, kromě těch klasiků, neviděl.